Měl zřejmě z minulých výprav nějakou hodně špatnou zkušenost s vodou. A nejenom, že se z toho sebevědomého průvodce stal vystrašený pes, ale vůbec místy nechtěl jít dopředu. Let v zátoce, kdy jsme opustili pevninu a vydali se na moře, byl zpočátku poměrně kompaktní. Přesto jsme zřetelně cítili, jak se nám houpe pod nohama a hlavně na Zanovi bylo vidět, že jeho pochod po ledu nijak neláká. S ocasem většinou vtaženým mezi nohama neochotně následoval stopu vedoucích saní. Pobyt v Arktidě pro mě vždycky do určité míry znamená novou zkušenost, týkající se mě samého, ale i zkušenost ve smyslu poznání a prožití světa, který se většině lidí jeví velmi nepřátelský a nehostinný. Arktida nám možná může připadat jako až hrůzná a nelítostná země, nic než voda, mlha, sníh a holé černé skály. Ovšem právě v téhle počáteční, jakoby mrtvolnosti zdejší krajiny, je možné po určité době najít něco, co jinde najít nelze. Oč nehybnější je příroda kolem, o to intenzivnější je pro mě paradoxně prožitek života a pohybu v ní, ale i uvědomění si vlastní existence. Zátoka se bohužel nedala přejít celá, moře ani v tuhle velmi chladnou dobu zatím nestačilo zamrznout a led uprostřed zátoky prostě najednou končil. Šli jsme k vodě, narazili jsme zase na černý led, v podstatě otevřená voda. Dneska jsme toho moc neušli zatím, ale míříme směrem do další zátoky, kde by měla být vědecká stanice. A všechno to budeme muset teď obcházet, protože to je všechno otevřená voda, tenký led. A narazili jsme na poměrně veliký stopy medvěda. Když jsme poprvé zahlédli ledního medvěda, nemůžu říct, že bych cítil strach, spíš určité napětí, respekt a zároveň radost, že se nám něco takového poštěstilo. Všichni jsme si přáli se s medvědem setkat a byli jsme na to připraveni. Pro mě to byl jeden z nejsilnějších zážitků během naší výpravy na Špicberky. Počet medvědů na Svalbardu se pohybuje zhruba mezi 2 až 5 tisíci kusů a narazit na ně je možné prakticky v kterékoliv části souostroví.
Cílem výpravy byla především příprava na další expedice, které by se z velké části měly odehrávat právě na zamrzlé mořské hladině. Pokud to tedy bylo možné, vydávali jsme se na mořský let, který byl ovšem velmi proměnlivý, nestabilní a náhle bez nějaké zjevné příčiny se mohl dát kdykoliv do pohybu. Tak rychle, jak se může změnit led, může se tady proměnit i počasí. Po jednom takovém tréninkovém dni na ledě jsme sotva stačili ukotvit stany za přírodní skalní hradbu a přihnala se bouře, o jejíž ničivé síle jsme ovšem v tu chvíli neměli ještě ani tušení. Celou noc a půlku dne nám zuzí bouře. Nevíme, do jaký rychlosti vítr dosahuje, ale zatím se držíme docela dobře. Musíme počkat, co to udělá další den, jestli bude možný pokračovat. Ven, máme problém. Tak tahle strana je trochu natrhnutá stanu a Vaškovi ulítly saně. To boty. Já jdu taky. No počkej, si to budeš tady hned nejsou. Máte ty saně nebo ne? Máme. Kde jsou? Za hradbou. No, se nemohli vůbec najít, tam není vůbec nic vidět. A částečně, já jsem si, že jsou na ledu. Říkám, jsem myslel, že jsou na ledu. A nebyli, nejsou rozbitý? Nejsou.